Tak já bych neřekl, že není, to není žádný styl, ale jakož my jsme se na ně připravovali dva dny, věděli jsme, co budou hrát, ale bohužel dneska, když dostanete 40 gólů, tak nemůže doufat, že uhrajete dobrý výsledek. A my jsme prakticky neobránili jediný útok pořádně a potom je těžké nějaký slušný výsledek uhrát. Tak samozřejmě, pokud jsme 40 gólů, tak vždycky bude základ v obraně. Naše hra se odvíjí od obrany a rychlého protiútoku, ale pokud neobráníme, tak je těžké zahrát rychlý protiútok. Tak samozřejmě vzít si z toho musíme úplně všechno. Dostali jsme 40 gólů, samozřejmě obrana, nechci říct, nebyla ideální, byla špatná, prostě to si musíme zlepšit. To samý v útoku sice jsme dali, nevím kolik gólů jsme dali, ale jsme více než Island, který je plný skvělých hráčů, takže tam až takový problém nebyl. Hlavní problém je v obraně a potom můžeme hrát rychle protiútok. Samozřejmě plus, nikdo asi nečekal, že porazíme Švédy, což není rozhodující zápas pro nás, ale každý zápas chceme vyhrát, jdem do něj naplno. Tak sedli jsme si všatně, řekli jsme si, že takhle to prostě nejde, že toho musíme jít víc, nesmíme se bát, což se nám podařilo, ale bohužel tam je vidět ten rozdíl, my dokážeme hrát 10 minut to, co chceme, a Švédi 60 minut, což je to rozhodující. Ale k tomu rozdíl nemůžeme přistupovat, jinak hodně rychle narazíme. Musíme prostě do každého zápasu naplno, ať je to Alžírsko, nebo Island, nebo Švédsko, to je úplně jedno. Tak rozhodně to nebude jednoduchý, Egypt nemá špatný hráče, mají to hodně silový, rychlý. Musíme se na ně připravit, zlepšit obranu především a doufáme, že vyhrajeme.